Vážení diváci Strakonické televize, na závěr roku 2021 jsme pro vás připravili ohlédnutí za jeho významnými událostmi tak, jak je zaznamenaly naše televizní kamery. Ministerstvo zdravotnictví představilo očkovací plán obyvatel České republiky vakcínou proti COVID-19. Jako první byli očkováni zdravotníci, hospitalizovaní seniori nebo pracovníci v sociálních službách. Svou činnost zahájilo vakcinační centrum v infekční ambulanci Strakonické nemocnice. Koledníci Tříkrálové sbírky nevyšly kvůli pandemii do ulic. Sbírka se uskutečnila online. Nemocnice zveřejnila statistiku nejčastějších jmen dětí narozených ve Strakonické porodnici v roce 2020. U chlapců to byla jména Jakub a Jan, u děvčat Eliška a Tereza. Velitel a dlouholetý člen jednotky sboru dobrovolných hasičů Strakonice 2 Václav Císařovský požádal starostu města o uvolnění z funkce. Císařovský tuto funkci vykonával neuvěřitelných 30 let. Vedení města mu za jeho práci poděkovalo. Městské kulturní středisko pokračuje v naplánované rekonstrukci mravenčí skály s promítacím a divadelním sálem. Do nového velkokapacitního očkovacího centra v Lidické ulici přišli první zájemci o očkování vakcínou proti COVID-19. Z důvodu prudce se zhoršující epidemické situace přešel provoz linek MHD na území města do režimu prázdninového provozu. Bajkerka Jana Pichlíková završila v anketě Sportovec Strakonicka zlatý hattrick. 40 sportovních osobností, trenérů, funkcionářů a novinářů jí udělili nejvíce bodů i letos. Ve Strakonické nemocnici zaznamenali v předvelikonočním týdnu pokles COVID pozitivních pacientů jak na standardní péči, tak na oddělení ARO. Lékaři se domnívali, že se už mohl projevit efekt vakcinace. Rozsáhlé kácení stromů na území města znepokojilo strakonickou veřejnost. Podle Jaroslava Brůška z odboru životního prostředí bylo kácení nutné z pěstebních a bezpečnostních důvodů. Vykácené plochy čekalo osázení novými stromy. Sládek měšťanského pivovaru Vlastimil Matej založil první várku speciálního piva s názvem Dudák letní. Jednalo se o lehké 8-stupňové pivo. Květnový pietní akt na Dubovci u příležitosti 76. výročí ukončení druhé světové války byl poznamenán neúčastí veřejnosti vzhledem k přísným protiepidemickým opatřením. Ekoporadna při Schmidingerově knihovně uspořádala distanční úklid staré řeky. Sešlo se kolem 20 lidí. Vítězům velikonoční soutěže, kterou město vyhlásilo pod názvem Strakonická kraslice či malované vejce, předal ocenění na Velkém náměstí starosta města Břetislav Hrdlička. Nezisková organizace Prevent ve Strakonicích pracuje s dětmi, mládeží, rodiči či s drogově závislými již více než 20 let. Její nadílnou součástí je Centrum podpory pěstonských rodin v Bavorově ulici. Část cyklostezky číslo 12 ze Strakonic do Nového Dražejova bude pokračovat po lávce přes řeku Otavu do Pracejovic a dále Katovic. Dohodlo se na tom vedení města s pracejovickým starostou Jaroslavem Kubernou a starostkou Katovic Šárkou Němečkovou. Město Strakonice nechalo opravit a aktualizovat hradní navigační informační systém za finanční podpory Jihočeského kraje. V době covidové propojila svět chytlavá píseň Jeruzalema a čtyřdobý jihoafrický tanec. Píseň v jazyku Zulu vyjadřuje touhu po záchraně. V očkovacím centru aplikovali 40 000 dávek vakcíny proti nemoci COVID-19. Jubilejní vakcína vyšla na 39-letého plavčíka Aleše Voláka, který si domů odnesl dárky od města a nemocnice. V knihkupectví Buk a Buk představil básník Ondřej Fibich svou novou knihu Cesty k Šumavě. Kromě autora se její prezentace zúčastnil spisovatel, dramatik, literární a divadelní kritik Vladimír Just, který ke knize napsal doslov. V děkanském kostele svatého Prokopa pokračovala rozsáhlá rekonstrukce.
Kostel má být pro veřejnost otevřen v roce 2022. Bouřky a přívalové lijáky způsobily značné škody i na Strakonicku. Dobrovolní hasiči města zasahovali v terénu prakticky bez odpočinku několik dní. Situaci jim zkomplikoval počáteční několikahodinový výpadek spojení po celém území Jihočeského kraje. V rámci dvoudenních oslav stého výročí založení Strakonického gymnázia se v areálu školy uskutečnil křest reprezentativního almanachu za účasti bývalých i současných pedagogů. Výpravní budova ve Strakonicích byla po dvouleté rekonstrukci slavnostně otevřena za přítomnosti vicepremiéra a ministra dopravy Karla Havlíčka. Budova slouží i jako zázemí pro cestující a řidiče z přilehlého dopravního terminálu. Představitelé města poděkovali lidem, kteří pomáhali při zvládání pandemie nejen v očkovacím centru, ale i v první vlně, ve které nezištně šili roušky nebo rozváželi potravinovou pomoc. Strakonický plavecký areál patřil mezi 15 vybraných koupališť v České republice, na kterých se uskutečnil projekt Českého svazu házené nazvaný Léto s házenou. Jeho hlavním cílem bylo přiblížit tento sport především dětem. Novou podobu dostala panská zahrada, která byla slavnostně otevřena pro veřejnost. Byl tak upraven další přírodní areál městského kulturního střediska pro kulturní a společenské akce. V srpnovém speciálu Strakonické televize jsme vám nabídli pohled do uzavřeného muzea středního Pootaví, které prochází zásadní rekonstrukcí. Zaměstnanci muzea počítají s otevřením nových expozic v roce 2022. Přátelé a obdivovatelé velkého českého cyklisty Christiana Battaglii každoročně pořádají na jeho počest Tour de Battaglia, vzpomínkovou jízdu na kolech v jeho regionu. Popularita této akce roste rok od roku. Že léto pomalu končí, připomněli dožínky v Hoslovicích, během kterých se konal křest nové knihy Václava Matějky Ďábel se neptá. Autora k napsání románu inspiroval tragický osud posledních majitelů Hoslovického mlýna. 200 závodníků se sešlo na startu již 27. ročníku běhu městem, který se každoročně koná 21. srpna jako připomínka vpádu vojsk Varšavské smlouvy do tehdejšího Československa v roce 1968. Start a cíl 3-kilometrové i 6-kilometrové trasy byl u Strakonického hradu. V průběhu velké rekonstrukce kostela svatého Prokopa byla do jeho kopule vložena zpráva určená budoucím generacím. Špičkovou leteckou akrobacii, letové ukázky historických i současných letadel, seskoky parašutistů a první sled dvouplošníků bylo možné vidět na 7. ročníku leteckého dne ve Strakonicích. V nábřežní ulici pokračovala výstavba polozapuštěných kontejnerů pro domovní odpad. Jejich cena přesáhla 2 miliony korun a byla plně hrazena z městského rozpočtu. Panská zahrada žije. Poprvé si v ní divadelní představení vyzkoušeli horažďovičtí ochotníci s inscenovaným scénickým čtením Na hraně. Velká charitativní akce pro malého Jakoubka, syna bývalého fotbalisty pražské Slávie Petra Jandy, se uskutečnila na Křemelce. Na její organizaci se velkou měrou podílela strakonická odbočka odboru Přátel Slávia Praha. Zahájení tanečních po covidové pauze bylo první společenskou událostí, které se veřejnost mohla zúčastnit za dodržení vládou nařízených hygienických opatření. Očkování proti nemoci COVID-19 ve velkém očkovacím centru v Lidické ulici skončilo. Pokračovat bude v areálu nemocnice nad lékárnou. 14. ročníku dětské hasičské soutěže Otavský plamínek, kterou tradičně pořádá hasičský záchranný sbor Strakonice ve spolupráci s okresním sdružením hasičů Čech, Moravy a Slezska, se zúčastnilo téměř 300 dětí. Okresní sdružení České unie sportu představilo veřejnosti sporty a sportovní aktivity na území města v rámci akce Poznej sporty ve Strakonicích. V 6. ročníku obnovené motocyklové soutěže Šumavou vyrazilo na trať dlouhou 130 kilometrů téměř 100 závodníků.
Vítězem stále populárního závodu historických soutěžních motocyklů se stal Martin Jánský na motocyklu Java 250 Švéd. Po sněmovních volbách 2021 se do sněmovny dostaly koalice Spolu, koalice Pirátů a Starostů, Hnutí ANO a SPD. Poprvé v historii samostatné republiky se do dolní sněmovny nedostaly levicové strany. Regionální autor Jan Žák představil ve společenském sále Schmidingerovy knihovny svou novou knihu Otevři oči. Ukázky z ní četla herečka Valérie Zavadská. Ve sportovním areálu na sídlišti se uskutečnil workshop pod názvem Policista na nečisto, který pro zájemce o práci u policie připravili policisté územního odboru Strakonice. Hlavním organizátorem plzeňského mezinárodního sympózia na téma poranění předního skříženého vazu a menisku byl strakonický rodák Petr Zeman, uznávaný specialista na artroskopické operace velkých kloubů. Jednota Karla Havlíčka Borovského iniciovala vzpomínku na českého vlastence pátera Josefa Schmidingera, který se před 220 lety narodil ve Strakonicích. Nadační fond Srdce pro Strakonice otevřel své stálé kontaktní místo v areálu nemocnice. Jeho ředitelkou se stala Pavla Emma Maradová. Legendární kanon z druhé světové války dominoval letošním oslavám Dne válečných veteránů ve Strakonicích. Budova základní školy Františka Ladislava Čelakovského byla postavena pro chlapce a dívky před 90 lety. Tehdy nesla název Obecné školy Masarykovy a v období první republiky patřila a dodnes patří k obdivuhodným stavbám ve Strakonicích. Její dnešní vedení školy připravilo u příležitosti 90. výročí otevření této budovy dvoudenní oslavy. Lidé ve Strakonicích si 17. listopadu připomněli Mezinárodní den studentstva a Den boje za demokracii. V rytířském sále Strakonického hradu byli oceněni bezpříspěvkoví dárci krve ze Strakonického regionu, kteří podle počtu odběrů převzali bronzové, stříbrné a zlaté plakety doktora Jana Janského, včetně 3 zlatých křížů 3. třídy. V budově České spořitelny zahájila provoz pobočka společnosti Kara Plazma, která se specializuje na odběr krevní plazmy. Společnost patří mezi přední technologicky nejvyspělejší odběrová centra v Evropě. Nově otevřené dárcovské centrum ve Strakonicích je již 7. v České republice. Melodie nové zvonkohry, kterou město pořídilo za 93 tisíc korun, umocnily strakonickou předvánoční atmosféru. Odbornou porotou vybrané nejlepší fotografie zaslané do 17. mezinárodního fotografického bienále Žena Women Strakonice 2021 jsou od 4. prosince vystavené v Maltéském sále Strakonického hradu. Zkrácení lhůty pro aplikaci mezi druhou a posilující dávkou vakcíny proti nemoci COVID-19 na 5 měsíců bylo důvodem, proč ve Strakonické nemocnici spustili týdenní očkovací maraton. Denně v něm naočkovali přibližně 600 až 700 objednaných i neobjednaných zájemců. Zastupitelé města na prosincovém zasedání schválili rozpočet pro příští rok jako schodkový. Rozpočet počítá s celkovými příjmy ve výši 563 milionů korun a celkovými výdaji 651 milionů korun. Schodek rozpočtu a splátky půjček a úvěrů budou kryty prostředky z minulých let. Vážení a milí diváci, vstupujeme do nového roku 2022. Redakce Strakonické televize vám v něm přeje hodně zdraví a co nejvíce pozitivních zpráv.